Více než 200 let trvá nejdelší literární spor středoevropských dějin. O pravost rukopisu Králové dvorského, objeveného Václavem Hankou v roce 1817, a rukopisu Zelenohorského, jež zaslal Českému muzeu nálezce Josef Kovář o rok později. V časech národního obrození vyvolali objevy všeobecné nadšení, které však brzy skalily intriky mocných a podezření spadělanosti. Proti pravosti rukopisů vystoupili historikové a jazykovědci, ale také německý teoretik sociální nenávisti Karl Marx, rakouská tajná policie, Masaryk, komunistická státní bezpečnost i agent s krycím jménem inspirovaným kabalou. Nestojí pravda v rukopisném sporu ve stínu politických her. Rukopisy Králové dvorský a Zelenohorský. Básnické skvosty, kolem kterých se točí konflikty, intriky mocných i záhadná úmrtí. Nálezce rukopisu Zelenohorského Josef Kovář zemřel v bídě, zbaven místa i domova. Josef Linda, nadějný básník a údajný falzátor, zemřel mlád, zcela v ústraní a památka na něj byla takřka zahlazena, stejně jako jeho spustlý hrob na Olšanských hřbitovech. A Václav Hanka, překladatel a autor reformy českého pravopisu, kterou dodnes používáme a kterému byl kdysi vypraven větší pohřeb než císařský, je vysmíván jako padělatel a jeho skutečné životní dílo bylo zapomenuto. Stejně se vedlo i řadě uznávaných vědců. Jejich osudy poznamenalo heroické poselství rukopisů, budící silné emoce. Udeřily rány v bubny hřmící, vyrazily zvuky z trub hlučících, s korouhvemi houfy na most vnikly, most otřásal se pod jejich množstvím. Pozitivistická jazykověda konce 19. století prohlásila rukopisy za padělky. V obecném povědomí se od té doby zabydlel dojem, že kritikům pravosti rukopisů vždy šlo o objektivní historické poznání. Tak tomu ale nebylo. V rukopisných sporech se často jednalo a jedná spíše o politiku, než o historii. Zajímavé je, že první útoky proti pravosti rukopisů vzešly od osob, které nemluvily česky, rukopisy nikdy neviděly, ba je ani nečetly. Ale hned věděli, že jsou nepravé. Je více než jasné, že se samozřejmě pravost rukopisů nehodí všem cizím zájmům v naší republice. Dokonce by se dalo říct, že rukopisy jsou vlastně takovým lakmusovým papírkem, aby cizí mocnosti věděly, s kým mohou v naší zemi počítat při jejím rozvracení. Kritická vystoupení německojazyčných autorů poloviny 19. století proti pravosti rukopisů bývají prezentována jako vzory vznikající objektivní vědy. Ve skutečnosti však šlo o projevy bojovné nacionální motivace, například u historiků z Vídeňské univerzity. A my vidíme, že ten jejich příspěvek je z odborného hlediska velmi nízké úrovně. Tvrzení, že Češi v 11. století neměli bubny a tudíž báseň, která vypráví o tom, že vojska knížete Oldřicha bubny disponovala, musí být padělaná. To jsou věci, které jsou z věcného hlediska už tehdy byly, dá se říct, směšné. Ale přesto i Büdinger, Fejfalik a vlastně i tahleta skrumáž tady těch postaviček se dnes hodnotí jako ti kritičtí badatelé, kteří vystoupili prostě s tou nepříjemnou pravdou. A není to pravda, tam byla zcela zřejmá politická motivace nějakým způsobem poškodit to české národní hnutí. V roce 1858 pak byla na pokyn z Vídně zorganizována cílená novinová kampaň útočící na pravost rukopisu Králové dvorského, kterou tajně vedl pražský policejní ředitel Pojman. Motiv těchto útoků byl zřejmý. Rukopisy představovaly významnou posilu nežádoucího českého vlastenectví. Nepřemožitelná zbraň vědecké kritiky německé, protože Němci na nás vždycky útočili díky tomu, že my jsme povl a používali tuhle tu vědeckou kritiku na základě těch starých Nibelungů a ty jejich historie. A my jsme najednou dostali do rukou opravdu silnou zbraň, která prokazovala naši starobylost, vyspělost našeho soudnictví, literární vyspělost. Rukopisy ukazovaly epické boje, epické básně a
my jsme z nich vlastně český národ z nich vždycky vycházeli jako hrdině. Ty rukopisy byly právě tím pevným bodem, okolo kterého jsme se my mohli seskupit a vlastně jakoby vyrazit k útoku, ale furt to věčné 200 let ponižování skončilo. Ty máš přeudatné srdce na soupeře, ty máš proti němu silné, ostré zbraně a na jeho hlavu těžký mlad železný. Nejzuřivější útoky proti pravosti rukopisů začaly až na konci 19. století. V době, kdy od jejich objevu uplynulo už více než 60 let, tedy průměrná délka tehdejšího lidského života. Odpůrci tehdy obrátili pozornost k jazyku rukopisů a porovnávali ho s jazykem 14. století, doby vzniku mnoha staročeských památek. Ukázali přitom na řadu slov, která se prý v tehdejší češtině nevyskytovala. Nejpilnějším badatelem v tomto oboru byl jazykovědec Gebauer, který našel až 1000 takových odchylek. O závěry Jana Gebauera se dodnes nekriticky opírá většina odborníků. Avšak už Zygmunt Winter upozornil na trhliny v Gebauerově přístupu. Já sám, nehledaje, nacházel jsem ve starých knihách slova podle Gebauera nemožná. Takových slov byla řada. Například podstatné jméno děva, které se vyskytuje v legendě o svaté Kateřině ze 14. století. Legenda byla za 30leté války spolu s mnoha dalšími památkami ukradena z Pražského hradu rabujícími švédskými vojáky. Ve stockholmské knihovně ji znovu nalezli čeští historikové až roku 1850, tedy více než 30 let po objevu rukopisů. Případný falzátor tedy nemohl slovo z legendy opsat. V roce 1880 probíhala na Pražské univerzitě ostrá diskuze o pravosti jiné památky, Evangelia svatého Jana s českými glosami. Ten zlomek Evangelia svatého Jana, respektive ten jeho český mezeřádkový překlad, byl dlouhou dobu chápán jako jedna z nejstarších památek té naší literatury. Tak ho chápali, tak ho bránili, tak ho do svých prací zapracovali vlastně tehdejší špičkoví představitelé české vědy. Tohle ovšem skončilo někdy kolem roku 1881, kdy ještě Jan Gebauer napsal velmi detailní a pečlivý obranný spis tohoto zlomku Evangelia svatojánského, toho jeho českého znění. Gebauerův učitel a znalec středověkých textů Martin Hatala ovšem pravost zlomku Evangelia odmítal a obhajobě se veřejně vysmál. Což se samozřejmě Gebauera dotklo a Gebauer na to řekl, že pokud je Evangelium svatého Jana padělek, tak jsou padělkem i všechny básně rukopisu královodvorského. A na to samozřejmě jako kdyby Hatala čekal a řekl, tak to ale nyní budete muset dokázat. Konflikt Hatali s Gebauerem proměnil odbornou diskuzi v zápas o osobní prestiž. Gebauer se na 5 let odmlčel a hledal důkazy proti pravosti rukopisů. Když v roce 1885 své závěry publikoval v německé encyklopedii, upoutal pozornost profesora Masaryka, který vtáhl rukopisy do vlastní politické hry. Profesor Masaryk nastoupil na univerzitu v roce 1882, a do rukopisné aféry o něm nebylo moc slyšet. V souvislosti s rozpoutáním rukopisné aféry bylo Masaryka, jak se říká, všude plno. Ctižádostivý sociolog Masaryk spor o rukopisy vítal jako možnost zviditelnění názorů nastupující vědecké generace. Kritika rukopisů ovšem vyvolala reakci starého profesora Hatali, který Gebauera obvinil, že poškozuje zájmy národa. Gebauer se tím rozpálil k ještě útočnějšímu článku proti rukopisům. Gebauer napsal tenhle ten svůj článek a obrátil se s ním na dalšího tehdejšího jazykovědce Kvíčalu, který byl šéfredaktorem listů filologických, aby je právě uveřejnil v těch listech filologických. Ale Kvíčala se toho zalekl, uveřejnit je nechtěl a doporučil Gebauerovi právě časopis Ateneum Tomáše Garrigua Masaryka. Masaryk byl tehdy šéfredaktorem Atenea. Sám sebe pasoval do role svědomí národa a z pozice tzv. Kritické vědy kádroval národní tradice, myšlenky i osobnosti.
Slovo dalo slovo, Gebauer a Masaryk se dohodli, že vlastně v tom Ateneu vyjde ten Gebauerův článek. Nicméně, aby byl zřejmý důvod, proč vychází právě z Ateneu, tak Tomáš Garrigue Masaryk k němu napsal antedatovaný, předdatovaný dopis, kde ho jakoby vyzývá: pane profesore, slyšel jsem prostě o vašich pochybnostech, zdali pak byste byl ochoten nám o tom povědět více. Čili je to vlastně takový, dá se říct, trošku podvůdek. A potíž ovšem byla ta, že Tomáš Garrigue Masaryk už tam začal formulovat svoje vlastní námitky a už tam vlastně se vyjádřil v tom smyslu, že ta chemie, po které volá Gebauer, asi moc nepomůže. Gebauer svůj článek nazval O potřebě nových zkoušek rukopisů. Název to byl účelový. Gebauer věděl, že se v muzeu nové zkoušky chystají a voláním po nich si jen dodával punc objektivity. Navíc tvrdil, že pokud nové testy potvrdí pravost, ustoupí od svých závěrů. Dále pak uváděl gramatické argumenty proti pravosti, ale také líčil nejtemnějšími barvami Václava Hanku. Připisuje mu autorství celého seznamu údajných padělků, ale když hovoří o nesporných památkách, ani slovem nezmíní, že Hanka objevil zlomek staročeské Alexandrejdy a řadu jiných autentických textů. V článku si Gebauer také drsně vyřizuje účty s profesorem Hatalou. Při hodnocení sporu o rukopisy panuje představa, že jejich falzifikace byla prokázána exaktními přírodovědci v bílých pláštích, kteří museli čelit útokům fanatických obhájců pravosti z řad novinářů a národovců. Skutečnost je ale jiná. Zásadní význam pro odmítnutí pravosti měl Gebauerův lingvistický článek a Masarykovy popularizační texty plné výpadů proti oponentům. Ale pravda je ta, že takovou tu pořádnou divočinu tak rozpoutal už sám Tomáš Garrigue Masaryk právě tím svým vstupním dopisem, kde se projevil celý ten jeho obrovský elán, ta síla osobnosti, to nezměrné sebevědomí a samozřejmě i určitá odvaha a dravost, se kterou se rozhodl tenhle ten problém nastolit. I Masaryk vyzývá k novým zkouškám, rovnou ale upozorňuje. Chemie a paleografie nám spor na dobro nerozhodnou a nezbývá tedy nežli gramatika. Gramatika, jinými slovy, Gebauer. Touto obratnou manipulací vytvořil Masaryk ze sebe a Gebauera základ skupiny Atenea a stáhl si agendu rukopisů pod sebe. Takže vlastně tady tím stylem on do toho vstoupil. Vlastně i ty jeho kolegové z časopisu Ateneum tak nevěděli do posledního dne, že tam vlastně tady ty články oba dva vyjdou. A Albín Bráv, významný český právník, který vlastně byl také součástí redakce časopisu Ateneum, ten potom ve svých pamětech napsal, že ten článek Gebauerův budiž v pořádku, bylo potřeba to říct, ale že kdyby věděl, že Masaryk vystoupí tímhle s tím stylem, tak by se proti tomu jednoznačně postavil. Bráfovi vadila radikalita, se kterou Masaryk nadřadil jazykovědu nad jiné vědní obory. I žurnalistické výpady proti pravosti rukopisů přítomné v každém čísle Atenea během ročníku 1886. Názor profesora Bráfa byl vědecky nestranný. Nediktujme ideologicky, že je to falzum. Nebraňme se rukopisy dále zkoumat. Tak už to byl víceméně disidentský postoj a jednoho dne profesor Bráf zjistil, že do redakční rady není zván a jeho místo v redakční radě v podstatě bylo vyškrtnuté. Profesor Bráf uvádí o mladém Masarykovi doslova. Nikdo mu neupře, že přinesl mnoho nových podnětů, ale sotva kdo nadělal za celé století tolik křivd jiným lidem. Masaryk se dostával do povědomí lidí, do povědomí veřejnosti velice nevybíravým způsobem. Za prvé byl pro mnoho lidí byl vzorem netaktnosti a jeho diskuze a jeho debaty začínaly vždycky urážkou. Urážkou těch jeho odpůrců nebo názorových odpůrců. Kvůli svému angažmá v rukopisném sporu byl vlastenci podezírán, že ho řídí rakouská vláda, pro což ale neexistují žádné důkazy. Zpochybnění rukopisů nicméně přišlo Vídni vhod. Ta Masarykova úloha je v první řadě organizační. Ty jeho samotné vědecké námitky se dnes už nepoužívají, protože upřímně řečeno tu vědeckou relevanci nemají a neměli ani tehdy, což poměrně jednoznačně prokázali ty jeho tehdejší oponenti. Nicméně Masaryk dokázal věnovat obrovskou energii tomu, aby dal dohromady vlastně všechny ty tehdejší odpůrce, všechny ty, kteří pochybovali, a vytvořil tady vlastně poměrně jednoznačný tah na branku, což mu ta jeho silná osobnost dovolovala. Počínal si přitom se značnou mírou přezíravosti a arogance, což taktní starší kolegové většinou nekomentovali.
Masaryk říkal, že je třeba vědu pěstovat vědecky a to zvyznělo, jako kdyby do té doby se vědecky nepracovalo. Kdo se ocitl v názorové opozici vůči Masarykovi, stal se terčem tvrdých útoků. Proč tomu tak bylo? Moje teze je ta, že se jednalo o generační výměnu vlastně na pozicích tehdejší české univerzity a tehdejší české vědy. Ti vědci nebo ti badatelé shromáždění okolo Masaryka byli většinou mladší ročníky. Byla v tom spousta osobní nevraživosti, kterou vlastně měli s těmi staršími ročníky a dá se říct, že tady šlo o velkou politickou kulturní výměnu. Později sám stárnoucí Masaryk napsal: dělal jsem tenkrát, to vím nejlépe sám, mnohé chyby. Zejména jsem odpuzoval lidi. Dokonce koloval tehdejší dobový vtip, jaký je rozdíl mezi Pánem Bohem, německým císařem a Masarykem. A odpověď byla: Pán Bůh ví všechno, německý císař to ví lépe a Masaryk ví všechno nejlépe. To je taková dobová charakteristika. V roce 1886 byla Národním muzeem zřízena komise pro dávno zamýšlený chemický průzkum rukopisu. Místo v ní si tehdy vymohl i Athénem spopularizovaný Gebauer. Hlavními členy ale byli přední chemikové, syn slavisty Šafaříka, Vojtěch Šafařík a Antonín Bělohoubek. V Čechách je zvlášť populární, protože jeho oborem byla zejména chemie kvasná a pivovarnictví. Oba dva museli pracovat zvlášť, nesměli se vídat, nesměli si spolu povídat o tom, na čem vlastně bádají. A až když už měli hotové ty svoje protokoly, tak je teprve předložili té komisi, tam se porovnali. Oba dva v podstatě došli k témuž. Ten rukopis Králové dvorský, na ten zelenohorský tehdy bohužel nedošlo, se po stránce chemické a mikroskopické chová jako památky středověké. Ještě před dokončením těchto zkoušek publikovali Masaryk s Gebauerem na půdě berlínského archivu für slavische Philologie další kritiku rukopisů. Gebauer tím porušil pravidlo muzejní komise, že před závěrečnou zprávou se nemá nic zveřejňovat. Útočil na chemika Bělohoubka a dovolával se nejmenovaných odborníků, kteří prý vystoupí po skončení testů. To se však nikdy nestalo. Bělohoubek potvrdil svou pověst vědce světového formátu a věnoval zkoumání rukopisů mimořádnou pozornost. Zejména teda Bělohoubek vytvořil na svoji dobu naprosto celosvětově unikátní sérii prostě zkoušek, kdy porovnával reakce ingoustu různě starého prostě na různá chemická činidla. A došel k tomu, že vlastně ten stav toho ingoustu odpovídá vysokému stáří. Celkově kladného hodnocení rukopisu vybočoval jen objev novověkého barviva berlínské modři v jedné z iniciál. Bělohoubek opakovanými testy zjistil, že jde o přemalbu, pod kterou je na iniciály ještě zelená a červená vrstva a o stáří textu nic nevypovídá. Byly to skutečně desítky testů na rukopise Královodvorském. Na druhou stranu nám zanechal naprosto přesný popis toho, co dělal a je z toho znát velká pokora, se kterou pracoval a přestože dnes jsou zásahy, které prováděl na první pohled zřejmé, tak byly prováděny velice svědomitě. A v podstatě v zásadě se jednalo o míru spojení ingoustu s pergamenem, co do hloubky, co do intenzity. A na to měl vypracovanou velmi sofistikovanou metodu. Testy potvrdily celkovou starobylost. Gebauer své argumenty ovšem nijak nerevidoval, jak slíbil v Athénéu. Naopak, vydal předpojatou knihu Poučení o padělaných rukopisech, ve které zcela obrátil závěry expertízy. Oba chemici se bránili, atmosféra však už byla kontaminována zlobou. Proto se známý archeolog a správce prehistorických sbírek Národního muzea, profesor Píč, rozhodl k nestandardní akci a v zájmu objektivity odvezl rukopis Králové dvorský ke zkoumáním v Paříži a Miláně, kde ho vynikající vědci zhodnotili jako autentický. Byl mezi nimi například tehdejší ředitel Ambroziánské knihovny v Miláně Achille Ratti, pozdější papež Pius XI. Zajímavé je, že si papež i po letech vzpomněl na rukopis, který hodnotil zdrženlivě jako starobylý ze 14. až 15. století, i na setkání s ustaraným českým profesorem. Výsledky zkoušek ve Francii a Itálii hovořily pro pravost rukopisu Králové dvorského. Josef Ladislav Píč se s tím nadšeně vrátil do Čech a
Strhla se strašlivá vrava, kdy zejména v Herbenově časopise Čas byl starý profesor prostě vláčen hrozným způsobem. Vymysleli si tehdy jakéhosi septimána, který mu měl vysvětlit prostě starýmu profesorovi, jak se ty věci mají doopravdy. Seriózní profesor byl ponižován historickými a lingvistickými lekcemi od údajného studenta, ve skutečnosti byl ovšem autorem článků pražský germanista Kraus. Takže vidíme, že ty podvody a padělky prostě většinou jsou úplně někde jinde, než jak se obecně předpokládá. Další ranou bylo, že tehdejší vedení Národního muzea nebylo ochotno vydat zprávu o zahraničních testech a dokonce profesora Píče obvinilo, že si prý rukopis vypůjčil ke zkouškám neoprávněně. Tíhu těchto společensky a odborně dehonestujících útoků otec české archeologie Josef Ladislav Píč neunesl. Na Vánoce 1911 ukončil svůj život výstřelem z pistole. Po tom skonu Píčově tak vyšel ještě podivní nekrolog právě v Herbenově čase, kde Herben píše, že ničeho nedituje a kdyby viděl, kdyby se mohl vrátit čas a on viděl prostě tu zbraň, kterou Píč přikládá ke své hlavě, tak by ty svoje články stejně napsal. Takže tady tím způsobem byl napsán nekrolog, který se ještě jmenoval Pokoj lidem dobré vůle. Takže to je ukázka tehdejší žurnalistiky. V radikálním silvestrovském manifestu pak odpůrci prohlásili spor za ukončený a rukopisy za falza. Významný odpůrce rukopisů, historik Jaroslav Gol, ovšem manifest odmítl jako nevědecký a podpis k němu nepřipojil. Napsal, kde je autorita tak neomylná, která by se nemusela obávat, že se dříve nebo později ozve a přece se točí. Konec sporu se dekretovat nedá. Skupině Athénea se podařilo dosáhnout vyškrtnutí rukopisů ze školních osnov a v učebnicích mají od té doby místo jen jako nezajímavé podvrhy. Často se připomíná Masarykova odvaha, se kterou prý tehdy čelil urážkám. Důvodem výpadu proti němu však nebyly rukopisy, ale anonymní článek, který vyslovil myšlenku, že Čechům by prý bylo lépe, kdyby splynuli s Němci. Vzhledem ke svým tehdejším názorům byl z autorství podezírán Masaryk. Později se však k napsání přihlásil jeden z jeho žáků. Za první republiky provedl profesor Vojtěch nová zkoumání rukopisů pomocí ultrafialového záření a fluorescenčního světla. I ta vyzněla pro pravost památek. Masarykova prezidentská autorita ale učinila z nepravosti rukopisů dogma. Dění kolem rukopisů bylo později ostře sledováno nacisty a po válce i komunistickými ideology. Asi i proto, že německý guru extrémní levice Karl Marx rukopisy kritizoval. Prohlašoval je za fanatické, což zrovna nesedí od člověka, který současně inspiroval a schvaloval revoluční teror pařížské komuny roku 1871. Proletářský internacionalismus a Marxovy ideje byly neocesitelné i v komunistickém Československu. Koncem 60. let 20. století tu došlo k modernímu zkoumání rukopisů. Probíhalo na půdě kriminalistického ústavu, ale hlavní iniciativu v něm měl spisovatel literatury faktu Miroslav Ivanov, původním příjmením po otci Job, vedený ve spisech komunistické STB, jako informátor s krycím jménem Adne. To pochází z židovské kabaly a označuje bytost známou jako Adne Sadech, stvořenou Bohem ještě před Adamem, která je pupeční šňůrou spjata se zemí. Dokud spojení trvá, je nezranitelná, pokud se přetrhne, umírá. Analogií k tomu je spojení agenta s řídícími orgány. Takže už samo to složení toho týmu dává tušit, že tady není něco úplně v pořádku. A něco v pořádku nebylo ani co se týče těch jeho výsledků. Tým tvořili dva chemici kriminalistického ústavu, podplukovník komunistické bezpečnosti Dobroslav Srnec a major Jindřich Sita, dále akademický malíř Jiří Josefík, právník Jaroslav Šonka, který byl zastáncem pravosti rukopisů. A sám tedy Ivanov, který celý průzkum inicioval a de facto vedl. Spolu se svými spolupracovníky používali svoji fantazii a u obou rukopisů hledali známky nebo stopy předchozích úprav pergamenu. Ivanovova argumentace byla postavena na tom, že jde o novodobé palimpsesty, texty napsané na historické pergameny, z nichž bylo odstraněno původní písmo. To ale nebylo podloženo věrohodnými důkazy. Ivanov za to sugestivně referoval veřejnosti ještě dříve, než testy skončily. Podobně jako kdysi Gebauer tím porušil zásadu, že se předem nemá nic uveřejňovat.
ambici doplnit Masarykovu kritiku rukopisů o hmatatelný důkaz jejich nepravosti vytvářel dojem, že konečně a poprvé v dějinách usvědčil ty rukopisy jako padělky vlastně i po té hmotné stránce, chemické, fotografické a tak dále. Průzkum Ivanovova týmu ale nakonec neprošel oponenturou kriminalistického ústavu, která upozornila, že nebyly využity nejmodernější zkušební metody. Ivanovovo zkoumání navíc rukopisy nenávratně poškodilo. No a tady udělal Ivanov dva otisky s tím, že přiznal jenom jeden. Tady na tom řádku, tam to praská, to je v průhledu vidět taky na těch snímcích. Z nějakého nepochopitelného důvodu to udělali přes text. S cílem odhalit na pergamenu rukopisů domněle odstraněný text došlo k aplikování různých chemických látek, včetně kyseliny chlorovodíkové. Výsledkem je, že máme na rukopisech bohužel v uvozovkách zafixované kraje, tudíž pergamen se nepřirozeně deformuje, dochází k praskání. Proč nebylo použito vhodnějších postupů a nebyli ke zkoumání povoláni opravdu špičkoví odborníci? Výzkum Ivanovova týmu se v tomto ohledu vymyká z ostatních chemických zkoušek, kterými rukopisy v minulosti prošly. Tam si myslím jednoznačně v případě Ivanovova týmu byla objednávka, ten výzkum měl dopadnout přesně tak, jak dopadl. Po listopadu 1989 byl Ivanov velmi činorodý, dokonce působil v předsednictvu klubu doktorky Milady Horákové. Hájil také svůj výzkum rukopisů a zapomínajíc na své krycí jméno Adné, jako novodobý baron Prášil paradoxně tvrdil, že oponentura kriminalistického ústavu byla politicky ovlivněna. To vyvolalo nové kontrolní posouzení práce Ivanovova týmu na půdě Národního muzea v roce 1992. A ta komise se shodla v podstatě na tom též. Ten Ivanovův průzkum je neprůkazný. Zajímavý je závěr té komise, která doporučuje, aby se tohleto nedostalo ven a aby se nerozproudila nějaká nežádoucí diskuze ohledně pravosti rukopisů. A to už jsme prosím na konci 20. století. Poškození Ivanovovým týmem a dalším neodborným nakládáním vedlo po roce 2000 k ohrožení fyzické existence rukopisů. Národním muzeem bylo proto uskutečněno další zkoumání, které se ale nemělo vyjadřovat k otázce pravosti. Zajímavé na tom je ovšem to, že i když se ti badatelé nesměli vyjádřit k tomu, jestli jsou to památky staré nebo ne, tak zkušené oko z těch materiálů, které předložili, pozná, že tím ve skutečnosti totálně zazdili a odrovnali ten předchozí Ivanovův průzkum. Protože při těch metodách, které ten současný řešitelský tým použil, a při těch výsledcích, které předložil, by například na těch fotografiích, které byly dělány ultrafialovými paprsky a jinými technikami, musel být viděn ten spodní text. A ten spodní text tam není. Není po něm ani památka, natož abyste tam mohli vidět nějaký gotický žaltář. Takže vlastně nepřímo, i když nesměl, ten současný výzkum potvrdil všechny ty relevantní předchozí hmotné průzkumy, které svědčí ve prospěch starobylosti těchto památek. Objektivně nemůžeme říci, kdy a jak rukopisy vznikly. Vyznačují se ale mimořádnou estetickou i morální hodnotou. 100 let jsou uvězněny v přítmí archivu, odsouzeny nesmyvatelnou potupou k zániku. Možná je na čase podívat se na tyto výjimečné básnické skladby jinak. Naše poznání nemůže a nesmí ustrnout. Je třeba probudit rukopisy jako spící šípkovou růženku a navrátit je české kultuře. Jsou naším literárním paládiem, záštitou a pokladem našeho písemnictví. Další stovky oblíbených pořadů sledujte na iprima.cz. Je na co se dívat.